Bez jeho potrší na statončáře. Máme, já jim tam. Pozor, běží časomíra, jo, tady problém. Dobrý. Závodnice, mám místa, připravte se. Pozor. Bez jako potřešínem, Čudlík na koši, Károš nabírá, Barča na stroji, Verry už je na své místa, už je na své místě, ale rozdělovač Barča má velké problémy, tam nejsou spojeny dvě hadice, jak Bčko, tak pravá proudačka je odpojená. Trošku ji tam přidala Barča druhá vody.